Dne 4. prosince naše škola hostila veslařské závody s celorepublikovou působností. Jednalo se o závody, které jsou pod dohledem Českého veslařského svazu. Dále se do té akce zapojuje samozřejmě i Labe Arena. Tímto bych zdravil Honzu s Kubou, kteří byli perfektními organizátoři. Organizátory zapojili se do celé této naší akce. Této akce se zúčastnilo i kolem 150 studentů, ať už se jednalo o základní školu nebo i o střední školy ze Šluknovského výběžku, například Rumburg, gymnázium nebo Varnsdorf, střední odborná škola. Tímto je taky zdravím a děkuji jim za účast. Tímto asi i kameramanovi se omlouvám, protože určitě je slyšet na tom zvuku, že to bylo včera velice náročné, nemohu mluvit. Za prvé to bylo z důvodu fandění vlastně všem týmům, které se toho zúčastnili, a za druhé ta akce se protáhla vlastně až do odpoledních hodin, protože nás bylo opravdu hodně. Bylo to hodně náročné, ale měl jsem z toho strašně velkou radost, protože jsem viděl na této akci, že se do této akce zapojila kompletně celá naše škola. Rád bych hrozně moc poděkoval Milanovi Kusrovi, prostě udělal perfektního speakera. Zdeněk Plevá, že tam udělal doprovodný program, to znamená, že jsme dětem mohli nabídnout potom i horolezeckou stěnu. Potom v rámci soutěže nebo v průběhu soutěže se do této soutěže zapojili potom i učitelé z dalších oborů vlastně, jo. Takže bylo to skvělý. Viděl jsem tam studenty nebo studentky závodnice ze sociální činnosti, viděl jsem tam lesní mechanizátory, viděl jsem tam lesáky, takže naprosto super. A v této soutěži konečně prokázali svoji sílu právě již zmiňovaní mechanizátoři, kteří vyhráli jednu disciplínu. Vzhledem k tomu, že se ta akce povedla, tak bych zároveň užil této příležitosti a pozval vás na další ročník, který se bude konat příštím roce na jaře, a očekávám ještě větší účast. Tak ahoj, nám se včera podařilo vyhrát veslařskou soutěž Česko vesluje tady ve Šluknovském výběžku. Byla tady nějaká konkurence, ale zvládli jsme to a byl to fakt jako super závod. Sice jsme tady na začátku kluku čekali, ale nakonec jako nás to rozbavilo, užili jsme si to a teď vám ještě něco řekne někdo jiný. Já si myslím, že jsme vyhráli hlavně díky naší synchronizaci, že jsme se předem domluvili, jak budeme přesedat, a díky naší týmové práci jsme to skvěle zvládli. Taky jsme jakoby zjistili, že při tom veslování je hodně důležitá technika, je synchronizace vlastně nohou, rukou i zad. Je těžký z toho třeba i nespadnout. Spousta lidí z toho včera spadlo, pak museli tahat jenom rukama, takže jakoby není to nic lehkého. A trénink je určitě jako na to nějaký důležitý. No. Děkujeme všem dětem a i učitelům, kteří se přišli zúčastnit akce Vesluje celé Česko k nám do tělocvičny. Byla to prýma akce, kde si všichni zafandili, zasportovali, a už se nemusíme bát, že si nezaveslujeme v našich českých řekách, kde bude sucho, a můžete si dojet zaveslovat k nám do tělocvičny. Nebyla to jediná akce na naší škole. Snažíme se zúčastnit mnohých takových podobných akcí, a když se budete snažit sledovat náš Facebook a web, určitě najdete pozvánku na další zajímavé akce k nám do školy.